finální výsledky stejně tak jako na světelné tabuli. López na druhém místě, Belgičan Van der Brugge, Leibio potom na třetím místě po svém rekordu. Kajafa z Ukrajiny je čtvrtý, 1.48.46. Leibio a Kajafa budou čekat na výsledky toho třetího běhu na 800 metrů. Jako poslední postupoval Litevec. Konrad Marikis. Now on the scoreboard you can see the long-term results of the qualification.